Poslouchej pozorně. Tvá víra nemá stát na dohadech, pochybnostech ani na slepém následování. Má stát pevně, neotřesitelně, zakořeněná v pravdě, kterou nelze popřít. V islámu se víra nestaví na pocitech, staví se na důkazech, staví se na jistotě, staví se na pravdě, která provouvá k tvému srdci je rozumu. Existují dvě síly, které utvářejí neotřesitelnou víru: zjevení a rozum. Zjevení je hlas pravdy od Alláha, je to Korán, jsou to slova proroka. Je dokonalé, absolutní, nespochybnitelné. Říká ti, co je správné, co je povinností, jak žít, jak uctívat, jak se vrátit ke svému stvořiteli. A pak je tu tvůj rozum. Tvůj rozum, který vidí oblohu dokonale držící bez pilířů. Tvůj rozum, který sleduje, jak slunce vychází bez jediného selhání. Tvůj rozum, který ví, že řád nemůže vzniknout z chaosu, že něco tak přesného, tak mocného musí mít stvořitele. To není náhoda, to je pravda, která tě volá. Tvůj intelekt potvrzuje to, co zjevení hlásá, nejsou v rozporu, doplňují se. Tvůj rozum ti ukazuje, že Alláh existuje, zjevení ti ukazuje, jak ho uctívat. Tvůj rozum chápe smysl, zjevení mu dává směr. A pokud je oddělíš, padneš. Spolehneš-li se jen na rozum, ztratíš se v jeho mezích. Spolehneš-li se jen na slova, kterým nerozumíš, tvá víra se stane křehkou. Ale když je spojíš, staneš se neotřesitelným. Takto se buduje pravá víra, ne slabá, ne slepá, ne převzatá, ale silná, jistá, živá. Proto nebuď jen věřící, porozuměj. Protože víra, které rozumíš, je víra, kterou nelze zlomit.